Pokud máte rádi hory, sníh, lyžování a veškerou zábavu s tím spojenou, tak neváhejte a pojďte s námi do skiareálu Hlinsko na Snow Tour. S námi můžete spojit všechno, co vás baví. Testování lyží Fisher, sněžných bruslí Sled Dogs, Helm a Brýlí Smith, akční kamery Lamax a mnoha dalších. Bude se soutěžit o zajímavé ceny. Také pro vás bude připravena chillout zóna s ochutnávkou tyčinek čimpanzí a teplým nápojem David Rio Chai Latte. O vše se postarají úsměvé promotérky v barevných bundách Heli Hansen. Takže zveme hlinecké lyžaře a příznivce lyžování na hlineckou sjezdovku v sobotu 12. ledna na Ski Tour 2019, který pořádáme s časopisem Snow v našem areálu. Pro účastníky sobotní akce jsme připravili testování lyží Fisher a novinky pro letošní sezónu sněžných bruslí.